Čau, to tady je Michal, vítám vás u 85. Tuším, že to je 85. díl naší nekonečné série a jak jsem opět se malinko hrál za kamerou, ale jenom jsem stál a čekal jsem malinko na mnohší vesničaní, tuším, že tam mám několik mrňavých, tam se právě zavřeli dveře, takže uvidíme, jak to budeme dneska stíhat, ale pravděpodobně vám to teďka půjdu ukázat a potom půjdeme zase po dlouhý době těžit, už jsme dlouho nebyli, takže se něco zajdeme. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme 12. května, 9:30 dopoledne, mám nějaký perly, já mám perly, mě už došly perly, no ok, tak tam dojdeme pěšky. A to si vezmu z tohleto do ruky. Tak jo, uklidím si inventář, no a než se vyspím. A připravíme se na průzkum, zase půjdeme těžit. A pravděpodobně, jestli si někdo pamatujete, tak zhruba 5-6 dílů zpátky jsme byli na poslední branchmainu, tak jsme našli takovou tu velkou trhlinu a v ní byl ten opuštěný důl. Myslím, že byste si ho mohli pamatovat. Je to fakt docela nedávno, takže tam se dneska tady jdeme pravděpodobně mrknout, takže se uklidíme kosti, tohle ne, co ještě? To je všechno, tady. A tady to proč nechci furt. To si dám do inventáře. Vína, štěrk. Co mám ještě? Mám vejce. Tady jsem. Těch vejce mám celkem dost. Takže štěrk. Krejvo. Ne. Blbosti. Mozaik. Kolejke. Kolejky. Kytky. Línu. Můžu uklidit. Semínka nějaký mám, takže to je plno, jasně, pochopil jsem. Ne. Jo, jsem říkal, že se vyskočím vyspat, co? Dojíme se. O, malinko se to seklo. Se ještě mrknu na něco. Dobrý. Tak. Co jsem to chtěl, určitě nějaký bloky si vezmeme, klasicky asi nějaký šutry. Já jsem takhle tak šutru, rozhodně se vezmu jeden krafták, ať jsem mám. Rozhodně si udělám nějaký torčky. A rozhodně se vezmu nějaký dřevo. No i dřevo tam určitě bude, ale to je lepší ho vždycky mít sebou, se vezmu takhle 23, když tak se něco natěžím, dá se vždycky natěžit. To je výhoda opuštěnýho dolu. A rozložíme si asi tady to, protože to začíná docela přebývat. Kolik mě to dá? O! Hodně uhlí. Dáme si to z tohohle staku, no. Brně. Tak to uklidíme. Tak. Čili torčky mám, bloky mám, jídlo mám, krafťák mám, dřevo mám, snad mám všechno. Ještě se domů skočíme tam vyspát, skočíme si tam pro perly. Se vždycky bojím, že tady skočí se zhora creeper, tam bych to měl osvětlit ten kopec aspoň trošku. Tak jsem, vlastně já jsem byl zatím jenom jednou v opuštěným dole takhle let's play. Jak vidíte, vůbec jsem nehrál za kamerou tu knížku, tady furt mám z minulýho dílu, no jsem to vlastně natáčel ten minulý díl včera. Hop. Ale už je nahraný na YouTube, už jenom čeká na vydání. Zatím je to video jako soukromý. Ale... Tak. Ale bude to co říkám, akorát let's play, co natáčím jsem byl v opuštěným dole vlastně jenom jednou. Tenkrát, když jsem měl ten první svět, tak to jsme nestihli. To se mě smazalo dřív, než jsme se stihli vydat. A tady se byl akorát jednou, tam tuším někde v Megatize, že byl ten opuštěný dům. Hele, on se spawnul golem. Ojoj, to bude problém ten golem. To bude kurňa problém ten golem. Kurňa, na to jsem nepomyslel, že se tam můžu spawnout golem. Že mi jsem to potom upravil a oblok snížil. Asi jo. Saka, na to jsem fakt nepomyslel, že to tady může spawnout golem. Kurňa, to není dobrý. Na celách se ukažte. Tyjo, tady je populace, wow. Konečně nás máme dostatek vesničanů, je někdo tady? A, jsou tady. A nahoře. Nikdo? A tady bude mě nebude taky nikdo, tady se to začnou vyplňovat až bej. Tady dost. Tady to dobrý, tady jsou kolik, tady je. Ale tady je jeden. Dva. Tady jsou, tady je jeden, velký a miliarda prcků. Ne, dva jsou tady velký, nebo tady ten vyrost. Co vy chlapci? Tak jo.
No nic a já to vlastně budu prodlužovat do toho opuštěného dolu, se přesunu za kamerou a ozvu se, až budu, až se budu buď to blíže k trhlině, nebo až tam budu. Tak jo, čili já jsem za chvilinku tady. Tak já jsem ještě jednou na momentík zpátky, přišel jsem jenom sem a uvědomil jsem si, že bych se možná mohl opravit chestplate, aby se měl, aby se mi nerozbila. Čili to se ještě v rychlosti skočíme a opravíme si to. Vezmu si tady jeden diamant. No nic, ale opravím si to za kamerou a pak se už to nebudu prodlužovat a ozvu se za chvilku. Tak jo, jsem zase na skok zpátky, nakonec jsem si vzal dva diamanty, jedním jsem si opravil tady tu čestku teda a druhým jsem si opravil krumpáč. Tak jo, ale už to fakt nebudu zdržovat a ozvu se, až budu u opuštěnýho dolu. Tak, jsem v té trhně, došel jsem, přišlo to asi 5 minut od posledního. A tam je opuštěný důl. OK, a jak jsem matně vybavil, jak jsem tady polejval. Jo. Nějak se tam dostat, ale cikuji to mohu jít tamhle odtud, co? Nebo... Jak se tam dostat? Peru se mi tam moc házet nechce, tady by tam na mě něco čekalo, to ne? Spíš hodím peru tamhle. No tak aspoň něco. I to se počítá. Tak trošku si zdovaní vezmu. A dáme ji takto. Tady bych se k tomu rád dostal, to vždycky by to k tomu mohlo víc jako přístupová cesta. No, výborně železo. A nic, no tak aspoň to železo. Tak tohle nic, no. Ale aspoň jsme se dostali k tomu. Ale tady ještě něco možná. Jinak hraju na obtížnost, takže... Jako... Uf. Co to je? Ale... Mám vodu? Mám vodu, já jsem psal, že nemám vodu. To bylo trošku problém. Jít do takovýho jeskyně bez vody. Může se ta voda hodit. No já jsem se opět zase pustit stopky, jak to je jedno. Tak už to běží. Výborně. Tak. Co tu? Těženo. A kde je důl? No tam je důl. Sám nechci odházet ta perla, ale OK, píš. Tak, ale jsme věděli, že jsme tady byli, hej, mi líbí, jak to jako tvoří ty mosty. A dobrodružství začíná. Tohle bude ještě prča. Je, uslyším pavouky, uslyším pavouky. A to jsou klasický pavouce nebo case spidery. Hoši. Já si radši zapnu souřadnice, aby jsem, když jsem umřel, tak abych věděl, kde jsem umřel. A zombík. Pavouk. Se bojím, že mi to přijde dozad, to se nedá. A jako mám brnko, takže teoreticky se mi nemělo nic stát. A nevím, proč se furt bojím. Ne, točka. Ha, výborně, zase konec. Čili další chodba je bezpečná. A já radši půjdu s těma souřadnicama, no, to je jistota. Aspoň budu vědět, když jsem už tak umřel. Já se bojím. Oh. Kurňa, ten pavouk mi tady vadí. No, pavouci. Doufám, že je jeden. Už tam nejdu ještě, než to prosko. Je. No já uvažuji, že si nepřepnu textur pack, aby jsem neslyšel ty zombíky vrčet, kde toho se bojím snad nejvíc. To vrčení to mělo úplně nejvíc vadí. Nic, nic, zlato, výborně. Tady byl asi hodně zlata tady v tom dole, to je dobrý, jako tenkrát. Ale to je teda taky bylo hodně zlata. Uví se mi samozřejmě hodí. Na vypalování. A já uvažuji, že to fakt nepřepnu. Jo, myslím, že mám plný inventář už.
Tak kudy? Tam? Nebo nahoru? Musíme jít nahoru. Já jsem měl místo. Je. Už jde, už jde, už jde. Hej, já se zase vážně přepnu, mě to vadí. No nic, lidi, jak já se ozval, až to bude přepnutý, že teď se mi to asi hodně dlouho lagne. Tak jsem zpátky, už se mi to přepnulo, fakt se to laglo, dokonce Minecraft přestal odpovídat a dobrý, naštěstí mě to nespadlo úplně. A to už jsem hodně dlouho neslyšel, tohle je příjemný zvuk. A to určitě mě fakt iritoval. A tohle podle mě bude normální pavouk, on je někde podle mě nade mnou, si myslím. Hej, ale teď mi to jde úplně nádherně. Jinak se nezmíní, jak vidíte, hraju na Minecraft 1.8.4, už vyšel Optifine, nevyšel na 1.8.2 a vyšel už na 1.8.4 přímo. I teď zase nezvyk tady s tím hrát. No, už musel, ale to jsou ty kroky po tom dřevě. Není tady ještě někde za to, že to vždycky by mohlo být takhle nějak diagonálně, ne? Ach, uhlí. Chci najít za to, najdu uhlí. Nevím, bych zase takhle hrát tady s tím. Tady kala říkají, že už asi 2 měsíce hrál s tím autorským textilpackem. A výborně, tady nic není, čili tady ta chodba už je bezpečná, tady ta strana. Teda, ne tady ta chodba, že ta vede ještě na druhou stranu. Tady bych byl nerad, kdyby mi něco schodilo. Mě nedopadlo asi úplně dobře, co? Jo, tady bylo to uhlí. Tady jdou ještě. No tamhle. Nejdřív to zkusím tamhle, dáme to vypadá, že je konec. Aha, on tady není přímo konec. Asi šest skeletona. Slyším ho. A tady není. Teda pokud mě nejde zezad. No, on je někde zase nade mnou. On je někde nade mnou, nebo za tím štěrkem, tam nejdu. Z něho po mě dřív nebo později najdu. Když jsme úrovni 27, ale bude hodně zlata. Je zlato je nejčastěji kolem tady 27, 28, takže... Kolik mám už zlata? 11? Myslel jsem, že máme víc. A co? Tak, vytěžíme tady uhlí. Tak jo, a... Chodba, který už se hodně dlouho vyhejbá, má přece tam musím být. Aha, už je slyším, tady možná budou. Já se vím, co bude za tou vodou. Vodu teďka přímo nepotřebuju, takže zkusím se tam přepravit. Pojď. Hop. A máme osvícenou, výborně. Tak jsem si myslel, že jsem ještě uhlí, to je jedno. Birch Forest, jsme v nějakým Birch Forestu. Kde jsou ještě chodby? Ona je ještě tady nahoře, co? On je ten pavouk podle mě nade mnou, ale někde bude spawner, si myslím. Tady byl ten zombík, to si pamatuju. Ha! Kámo, končíš. Ho, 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 ho. Umřel. Neměl šanci proti mě. Abych viděl, kolej přímo nepotřebuji, či to tady někde brzo vyhledíme. Je. Kde je? Ale ho. Já se nemůžu hýbat. Ne, on mě nevidí. Vůbec. A chytil se do pavučiny. Je, druhej. Ne, blbej pot. Slyším druhýho. Tak já se dojím. Dokud mám ještě chvilku klid. Zezad mě nejde, ne? Ne, on je někde tady, podle mě. Ha! Creeper! Nebouchej. Hodnej. Nějak dlouho to svičilo, jsem se, že mám se zamat druhýho. Máme skeleton, ne? Ne, tam je pavouk. A čestka tam je. A to je klasický pavouk, výborně. Zajíme se toho hnusného pavouka, co mě tady furt hodně. No já už myslel, že mě dropnu. Nic. No je celé OK, teď si vezmu to železo, tady jo je hodně. Železo tady ještě nechá, nic se skočím mrknout tady do té chodby.
jestli tady něco nebylo, tady odsaď jsem přišel, tady byl ten creeper, tady jsem zastavoval tu vodu. Jo, tady nic nebylo, ne? Ne. A jdeme na toho pavouka, že ten už je tady hodně dlouho straší. No, další skeleton, tyjo, tady je nějak moc, to už je třetí. Tak, za potkem. Připravit. Pal. Nic. Kde seš? Už nejseš. Torčovic tady. Malinko tady zmenšíme úhel spawnování, nebo možnost spawnování. Vezmeme uhlí. To je tady v relativně bezpečné zóně, protože poměrně daleko od sebe to tady všechno mám osvícení, takže nic by mě tady teďka nemělo překvapit. Aha. A ne, když to propadne tady tudy. Bo začíná hrát i malinko zesíle. Třeba takhle, na chvilku se zase odmočím. Nevím, jestli to už slyšíte, ale já už ji slyším. No, už ji musíte slyšet, že já se na chvilku odmočím a za chvilku jsem tu, až to přestane hrát. A sakra. A sakra, to ne, ještě ty. Ty jsi jako začejich ochránce. Ups, kurňa, tohle není dobrý. Creeper ještě, no to snad ne. A ne, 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 ne. Táníš mi jde. Kurňa, fix. Tohle není vůbec dobré. Tohle je kurňa špatné. A já ten spawner se zničím. Já ho nepotřebuju. A je to. Tak já ten spawner nijak nepotřebuji, vidět, já už XP farmu mám fendu. To je tráva. To si děláte srandu. To ne. Další. Tak jsem takhle hodím to, že je tam až zádu. Já se ještě k tomu musím prokopávat, to ne už vůbec jako. Jako vůbec. Už si končíte, to vám říkám rovnou. A oni tam jsou zádu.
Teď hitnou přes to? Teď hitnou přes to. Ne, já jsem se chytil, Není tak, nejdřív to... Tady to máme. To dala spawn za krobíčko sebe, kdo chce double XP farmu, může jít tady na ty souradnice. Má je ve videu, čili klidně se mít může. Se chci přímo ničit ten meč a další česta. Tak ten spawner chránil čestu. Oh, kako. OK. A já se nejdřív dám to chleba, a nejdřív sní ten chleba, ale co mi aspoň jsou volné místo. Mě už začíná povážlivě docházet. To mě tady neskutečně vadí. A ale to je toho víc. A tak už jsem byl. Výborně. Zkusíme tady tím směrem. Další česta. Jo. A další dvě česty vedle sebe, výborně. Kou, chleba, redstone. Co je tady? O, knížka, Protection 4, nepotřebuju. Ups, a došlo mě. Že já se tady takhle schovám, za barikádu se popřípadně nic nepřijde dosad. No ještě dřevem přímo nemusím, ale to je jedno. Tak a uděláme si torčky. Klidně ze všeho. Takhle. Podržel jsem se vzal zrovna extrémně moc. No tak tohle to nějaký torče dá. No další. Skoro dva taky, ale i to si ještě skopu. Nechtěl jsem jim, aby mě tady něco v ochu, když budu kraftit torče. Yeah. A to je ten malý. Šmejde, umři. Hej, on mi uknutej nebo co, já ho nemůžu hitnout. Není tak OK. Není až být bugnutej, pak bys mě třeba i mohl kousnout. Ale to dobře, že jsem nedostal ani jeden poison. Ne, třetí. Ty vole, tady je fakt třetí. Tak to jsem ještě... Oh, ty vole! Už je to tady, už je to tady. Honem, honem, honem. XPčko. On přišel tady odsaď bez tak. Tady byl někde naspawnovaný ještě. Ty vole, tři akro blízko sebe, no tak to jsem ještě neviděl. No nic tady bezpečí, ale jsem naštěstí mě jako nějak neublíží, ale... Svíně jedna mrňavna. Černá. Modrá nebo jaká. Bylo tady nic. Já bych tady radši prozkoumal někde tady kolem toho spawnu, protože tady to úplně ještě bude něco naspawnovaný. Hodně. Jo, tady je to železo, proto jsem sem šel. Jako kole sbírat nebo kole si kdykoliv můžu vyrobit, mám dost železa. Nic? Tam někde voda, co jsem slyšel. Tady někde voda. Jo, a já už jsem myslel, že jsem tady byl, když jsem viděl světlo, ale to je tak defaultní torč. A, tady už jsem byl. Je. Yeah. Ahoj. Ale další. Pojď sem. Ach, pojď. A ah, tady je normální jeskyně. Ah, já jsem se lak. Já už myslel, že je na mě další pavouk. No nic, tak ajka vytěžíme tady to. Já nechci dneska moc chodit do jeskyně, já chci zůstat v tom opuštěným dole. Čili tu jeskyni si tady buď to necháme na příště, nebo ho zůstane neprozkoumaná, on se taky nezblázní. A jako co najdem tam, tak můžeme najít i tady. Ten pocit, když kopete za to a najdete železo. K nezaplacení. Já to prostě prosvětlím, tady ty chodby opuštěnýho dolů. Takhle hop, zamoďte torči a tady už opuště jdu, nikde není. Vezmu maximálně tady to, co uvidím. Poblíž. Láva. No železo, ještě tady to vezmu. Tady je někde poblíž láva. A bubla. A tam se mi jít nechce. Takže... Jde hezky tady takhle.
Birch Forest, jo, sva. A už se to sní. Už nejsem jenom v Birch Forestu, už jsou to Birch Forest. Hele. Oooo. Oh, diamanty. To jsem dneska přál najít. A je skoro to někde. Pojď sem, já na to vyčekám. Kde? Moje se někde tady za stěnou jenom. Kouknu, rošnu, nic. Jsem kopat uhlí. A je to skeleton za uhlí, ne? O, a je tam dokonce i pavouk. Tady jsem byl. Tady jsem byl. Tam jsem nebyl, tady byl ten spawner. Třetí. O, drží to. Podivu to drží. Kde se? Kde seš? Tu nejseš? Tak je to dobrý. Tak mě neohrožuješ. Když nejseš tam, tak mě nemáš jak ohrozit. Hele, kde je? A já už mám plný inventář. No, ale začnu vyhazovat ty mobdropy. Ty k ničemu nepotřebuji. O, o. Tady nic? Láva tam je někde. Takováhle díra není vůbec nevěstí nic dobrýho, tak to bude možná někde tamhle dole. O. Kudy nafej další jeskyně. Tak tady to je prosvětlený, tady vezmu co vidím na okraji. Dál nejdu. No a že proto za to půjdu. Přece jenom za to. A tady je ta láva. A dál nejdu. Nechce se mi přes tu lávu. Ne, moje zlatíčko. Jdem tam. Ale. Ale je. A skeleton tam je. A nic nevidím, to je na prd. Ten umře dřív, ne? Měl by umřít dřív. Neumře dřív. Umřel dřív. Je třetí. Kde je ta díra? Máma. Proč tam stá? Tyjo, creeper tady, to je. Huh, jak by řekl Zekir, uvítací výbor. Já jdu pro ty expy, mě to nedá. Hop, a jdem pryč. Přišel jsem, viděl jsem, odešel jsem. A jak se tady bezpečí, relativní bezpečí. A jim sice, jestli mě za to stálo, ale budíš. Prosvětlíme tohle. Dobrý. No, nemůžou. No. No. Už tam mě zakřišel dozad. A schodil mě tam. Máme někde tady. No, ok, berem. Já no, nejdu. Říkám, dneska chci být jenom v opuštěním dole. Žádný jeskyně. Tma? Už není. Tak, zpátky do opuštěného dolu. Dneska jsem mi prosvětlený, proskoumaný. Jo, tady jsem byl, tady nic. OK, jdem dál. Zdal jsem, že ho tam tačil... šel skeleton. Ne, já jsem zapad. Kudně, proč jsem to neskočil? Jo, tady jsem byl, takhle ho, tady musíte. Tady jsme šli nakonec. Asi jo, ještě tady takhle. Jo, jsme vlastně šli tady odsaď, jasně. Jo, tady jsme... Jasně, tady jsme u prvního a druhého spawneru. OK. A tady tuším byl ještě nějaký neprozkoumaný chodby, vlastně. Helej. Chodbičku, no, světlenou tmavou. Už není. Já ten zobík mě tady furt štve.
Tak s těma pavoukama, ale pavouky už jsem eliminoval. Ty už pro mě nepředstavují nebezpečí. Já si myslím, že mě sem skočí dolů. On je někde blízko. Já chci zabít. Odkud ho mám čekat? Je, dáme. Tak co, Lika, přijdeš odkaď, chlapče? Kaj si? Už není. A je klid. O. Oh. To ne, vykraftíme si bloky. O, oh, to uvítá moc nemám na bloky. No, uvolníme aspoň místo další, 32. Pojď další. A tak. Hop. Hop. Já mě to nevíde, OK, ale máme další místečko. Kolik dalšího? O, tady bude další stack. No nic, OK, a máme 240 bloků, to je dobrý. Jídlo, a jen dál. Máte perlu, já viděl, proč ty perly beru, ty jsou dobrý. Co je tam? Tam jsem dozadu šel? Nešel úplně dozadu. To je jako takový kousíček neproskoumaný. No a kousíček. Odhalujou se nový a nový části. OK. Jedna. Kop, kop. Jenom dvě. OK. OK. Jdem další. Pak začnu vyhazovat ty mobdropy, jako jsou kosti, šípy, nepotřebuju. Začím je ten stav, co mám. Torčky z toho staku došly, tak jdeme si vzít nějaký ten půstak nebo kolik tam. 48. Ale nedostatek dřeva věští to, že se za nedlouho budeme vracet. Stejně tak jako, že teďka máme aktuálně nahráno přes 30 minut už. Jsem úplně zapomněl hlídat čas. Jak jsem se do toho zažral. Nedostanu. Ať už se dostanu. Jsi konec, výborně. Jako kdyby mě ta hra poslechla. A vygenerovala tady konec. Je. Yeah. A tady jsme byli. Tady už jsme byli asi třikrát. No, tady je hodně zlata. Kolik už máme vlastně zlata? Možná půl staku? No, půl staku, dobře jsem to odhad. Skeleton. Někde. Je, já se zničil torč. No nic, já mu uteču a tady mu to zabarikádu, počkejte. Tak a už se to jima nedostane. Ne? Nedostane. Ohoho, jsem zlej. O, to nechci. Kolik? 57. Ne, torč. Výborně. Máme to. Máme. Ne, pavučina. Máme. Či to jenom takhle po jednom. Jo, tady si to pamatuju, to by po mně šel ten zombík. Tady nic. Ještě nějaký neproskoumaný chodby tady určitě by, já jenom musím najít. Ale spawner, jo. Vím, kde jsou ještě neproskoumaný chodby tu. Můžeme dát klidně torč. Tady tam nic není, ale tady ještě neprozkoumaná, ne? Tady? To je všechno projetý, tak jdem sem ještě dolů. Nebo co tady? Hotovo, hotovo. Tak jdem sem. Tady to je minimálně ještě taková hezká chodbička. Se to malinko seklo. Prosím, že tady už jsem byl. Nebyl? A
ale přinesl to úspěch. Na koně nepotřebuju, to je zbytečný, redstone beru, tady kolu beru. Pak vyhodíme mob dropy. Mě tady to už se mi tam určitě nevejde všechno. No prostě už to nezbírám. Už sbírám jenom ty XP. Tak, co vyhodíme? První hodíme kosti. Hej, jsme byli na konci? Jo, tady byla ta čistá. No, lava, to jsem se předtím ani nevšiml. Zastavíme. Pojeme. No, teoreticky jsem si ji mohl využít na koš. A jsem tam... Je, já jsem zapomněl vypnout tu vodu, ne. Jsem zase budu bavit hodinu. Ježiši. Pojď, jen tu vodu. Výborně. Mám vodu. No, doteď. Toto. Šutry tady klidně můžu nechat, když šutry k ničemu nepotřebuju, tak, tak. Jen dál. Tady je chodba. Prosím, konec. O, hodně uhlí a ještě není konec. Ještě vůbec není konec, tak jdem těžit. Pak ještě na zpátky bylo něco. Uvažuji, jestli pro sebe proto stavím teď, nebo až cestou zpátky úplně. A už bych to nemusel najít, čili tam skočím trať. Je občas zvláštní, jak se to vygeneruje. Já už nemám místo ani na železo, to už mám, já už mám prostě taky železo. Já potřebuji 38 pavučin, a co? Kde jsou pavučiny? Tady tuším ještě něco nahoře bylo, ne? Nebo ne? Nebylo? Tam měl za to, že tady ještě něco někde bylo. Tak to je jedna, jdem tam zpátky. Tím líp. No, ale jsem rád, že jsem se ten krumpáč opravil. Už bys mě docházal, musel bych se vrátit, protože bych neměl čím kopat. A přijít do krumpáče, je. Kurňa, tam ještě k němu jdu. Ne, luk. Šmejde. To bylo tady? Tak, no. Výborně. Tak jo. Co to je? Další chodba, prosím, konec. Takovýhle chodby jsou pohodobý, klidně tam je rozcestí, ale ať tam hnedka ty chodby končí. Ne, ať to tam pokračuje ještě dál miliardu bloků daleko. A jde jedno, že ještě vedle sebe. Neboli žíly vedle sebe. Výborně. A ještě tady. Další, želízko, ty koleje potom někde vyhodím. Klidně můžu vyhodit už tady. Čtyři koleje jsou mě úplně zbytečný. Nechám je tady klidně nespalnout. Já je nepotřebuju. Tak tady jsme, tady jsme přišli podle mě. Ne, tady odsud jsme přišli. Ne, kecám. Odkud jsme přišli, jo tady odsud jsme přišli. Už jsem úplně zmatený. A poslední torč, a jdeme si něco tak rovnou udělat ty torčky, ať mám. Tak, no výborně. Nejdřív chci spotřebovat tu jednu, pak si vezmu ten stack. Ne, já chci nejdřív spotřebovat tu jednu. Tak. Hudba nám hraje, či já se zase na chvilku odmočím.
Tak, hudba nám skončila a já se teďka snažím buď to najít ještě nějakou chodbu, ve které jsem nebyl, nebo cestu zpátky. A tuším, že jsem přišel někde tady odtud, z tohohle směru. Ale jistě si tím tam rozhodně být nemůžu. Ale, já jsem to fakt našel. Tak myslím, že jsem jeden z mála, kterým se povedlo najít cestu z opuštěnýho dolu. Na kameře ještě ke všemu, takže... Já jdu docela vidět, jak ten důl vypadá. Pomocí X-ray, nemže X-ray bohužel v 1.8 už je jako totálně opravený, čili nic nefunguje. No, a tady je cesta zpět. Tady se říká poznačila troškama, si pamatuju. Já jich nejradši vzal i tady tu železo, mě tady irituje, mě to tady nechá tam. OK, jdem zpátky. Čili tady to můžu vypnout, to už nic nezabije tady snad. A i kdyby, tak to najdu. Tak jo. Takže co jsme všechno natěžili, takže máme tady přes půl staku zlata, 2,5 staku ironu, 1, 2, 3, 4 a 3/4 staku koulu plus 2,40 bloků koulu, 18 stonů a teď jsme natěžili, že jsme našli v česce, stejně jako 5 ironů, 2 diamanty, natěžili jsme 57 lapizů, ještě něco jsme natěžili. To je všechno, co jsme natěžili a nějaký samozřejmě šutry. A dokonce nám ještě jedno celé místečko zůstalo volný v inventáři. Což je pohoda, takže se vracíme zpátky. A máme nahráno 40 minut, čili to je pohoda. Tuším, že v minulém díle, když jsme byli puštěni dole, takže ten díl měl přes hodinu. Asi hodinu 5, hodinu 10, že to mělo. Rozhodně to mělo přes hodinu, to jim si jistotem. Co, kde pak je konec? Tak, dojíme se, sníme ten chlebát. No, jsme ani 57 lapisů nenatěžili, nebo kolik, no, 57, protože jsme i něco taky zpomotili, jsme v jedné čestce nějaký lapisy našli. Nevím, jestli 2 nebo 3, ale tak, čili jsme natěžili. A ten zbytek, na to nikdo nekouká. To se už historie neptá. Jo, tam už je konec, výborně. To jsem jednou stalo, že jsem takhle prostě šel a přešel jsem to. Jsem prostě takhle vylezl, protože mě to byla tady ta chodba, že jsem prostě vylezl, šel dál a pak si říkám, kde to je? A pak když jsem došel nakonec, tak jsem si uvědomil, že jsem to musel někde přejít. Jak jsou ty chodby naproti sobě. No přišla mě SMS, tak já si přečtu, až dotočím. Od koho to je? Dobrý, já si přečtu, až dotočím, to není nic důležitýho. Zavřít, můžu si zpátky přepnout texture pack, hej, to je nezvyklý vidět to dřevo zase takhle. Hej to sklo, tyjo, to je nezvyklý vidět to z takovýho sklo. Wow, jak jsem zvyklý na ten altrovský. Tyjo, hej, jak vypadají ty stále, to mě zajímá. Ty jsem vlastně neviděl. No, takový klasický. Ale je to nezvyklý vidět zase takovýho sklo. Stejně jako tu trávu. Kej to dělá zrovna? Hej, jsem to úplně zapomněl. A ty semínka nechci. Mám už miliardu. To už si to vypadá, tak já se zpátky přepnu. Teď vidíte, jak dlouho se to sekne. Když to přepnu, já se zatím napiju. Tohle totiž bude chvilku trvat. OK, jsme zpátky, došlo docela rychle. Předtím to trvalo díl. No nic. A já to jsem už zvyklý prostě na takový vidětsko takovýhle. Tak jo, skočíme do výpalovny, vypálíme to. Hop. Takže. Ještě se hodíme za to, železo. Co ještě se můžeme dát? Nějaký ty šutry, já jsem klidně hodím všechny šutry, jo, to je jedno. Co to ještě je? Tenhle si klidně uklidím. Jedno dřevo mě zůstalo, to je takový vtipný. A zbytek jde do skladu, co? A už se vypálili 2 zlata. Tady už se plní železo. OK, to ve chvilku zase vypalovat. Podle mě ještě na celý příští díl, nebo co budu hrát za kameru. Bude chvilinku to že to vypálí, přece jenom dáváme pálit někde 4 nebo 5 slotů. Tak jo, uklidíme ten shooter, tak.
Uklidíme rozhodně mob dropy, či též gunpowder, nějaký šípy, tohle. Co to ještě patří? To je všechno, tady uklidíme ten flashek, tak já nevím, na co je sbírám furt. Takže uklidíme štěrk, to máme celkem dost, to mě překvapuje. Uklidíme to jedno dřívko, to jde sem. Tady to měla docela vadit. Tak, rozhodně uklidíme krafťák. Dáme si vodu. Chleba si nechám, a zbytek jde do drahých kovů, ne? No jasně. Chleba někde s ním. Tak. A s tou uhlí je požehnaně. Takže určitě jsem jdou diamanty, ty už mám diamantu. Tohle sem jde, tohle sem jde, tohle sem jde. Aha, to nejde sem. To jde sem. Ne, tady je plno, tak to jde sem. Co jsem si udělal nějaký redstone block, který vždycky k tomu udělal z tohohle všeho. Jsi taky pistný dva, a co? Ne, a je to uklizeno. Sníme další chleba. A už to má. Teď jsem si zase navykl jíst maso. Výborně. Tak ale nejvyšší často ukončí 44 minut. A 44 vteřin teďka na stovkách aktuální. Tak pojďme tam peru. A nebo ne, já to zkusím vyběhat, abych ještě teďka snědl ten chleba. Třeba kam se zajdeme mrknout, třeba sem. Co tu máme? No už to je zvědostí. Je to taky požehnaně. No schválně ukážu, jakou z tohohle mám sklizeň. To tenkrát možná udělám moc velký. A jíka ještě sklidíme. No ještě tady. Ještě tady, to jsem nesebral, jak jsem to nemohl sebrat. A jíka se ještě proběhneme tady po spodku. Takže nejdřív dýně. Schválně to nemám v inventáři, abyste neviděli takhle ze začátku, kolik toho je. Schválně mi napište, kolik si typujete. Že z tohohle je. Kolik dýní, kolik melounů. Tak. Typovačka právě končí a je toho. Teď vám to ukážu, takže je poslední možnost napsat. A je toho přesně tolikle. Dýní sice nic moc, ale těch melounů je požehnaně. A, můžu s ní chleba, výborně. Pojď, vidí, vidí, jo, a chleba je pryč. Čili z odpuštěnýho dolů už žádný chleba nemám. Všechen jsem s ním. Všechen, který mi tam hra připravila při generaci tohoto světa na konci června loňského roku, jsem s ním. Tak. Ale jo, myslím, že to bylo zase dobrý, po dlouhý době zase opuštěnýho dolů, protože jsme tam tenkrát byli někde na konci toho října. Začátek listopadu, nebo že jsme tam byli nějak takhle. Co dělám? Tohle jde sem. OMG, toho už je. A ještě melouny, jídlo, to budu mít plnou čestku jídla, co já s tím budu dělat. Víš, se mi to tam nechce, tak. Melouny už je požehnaně taky. A nic, ale už to fakt ukončíme, už ani nemůžu moc mluvit, zase mám skoro hodinu to video, to bude rendrach. No co, teďka dneska to hodím renderovat. Do oběda to je zrenderovaný, je čtvrt na 11. No, říkám, do oběda to je zrenderovaný. Odpoledne to uploadnu a mám poslední dobou celkem rychle, že třeba 2,5 gigový video mám uploadnutý do 10 minut. To je pohoda, se mi líbí. Takže upload pro mě není problém, teď je pro mě největší problém render. Ten mě vždycky nejvíc zabere. Tak jo. Ještě nahoru. Jsme tu. F5. Tak jo, já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že jste se o něj moc nenudili, já v některých chvílích opravdu ne, a já se s vámi pro dnešek koučím, děkuji vám za shlédnutí a zase někdy, ahoj.